Tereza Hrochová má za sebou vyvedený maratonský závod na mistrovství světa. Pěkné 17. místo, druhý nejlepší kariérní čas, tak asi se to bude hodnotit pozitivně. Jo, bude to hodnotit určitě pozitivně. Samozřejmě ten čas jsem si trošku myslela jako na osobáček, ale zase jsem vůbec nepočítala, že bych mohla být v rámci umístění takhle vysoko, což na takovéhle akci asi počítá víc, takže já jsem spokojená. Jaký byl pro vás ten samotný průběh závodu? Svým způsobem náročný, protože už po 14. kilometru po prvním kole to tam holky začaly chvíli jako kopat a to jsem si říkala, tak to bude docela problém, protože už mi tam bolely nohy a říkala jsem si, že ještě nejsem ani v půlce a už se mi to nelíbí, takže to není dobrý, ale tak pak se to nějak rozběhlo. Jak se vám líbila ta samotná trať? Ona byla trošku specifická, že nebyla městem, ale hodně se běželo v parku a v přírodě. Já si myslím, že to bylo mnohem lepší, kdyby se běželo městem, protože tam je i ten příjemnější vzduch a chladnější i vlastně od té přírody, než ty vyprahlý prostě kostky, budovy, a ty stromy jsou příjemnější. Jak se teď těšíte do Mnichova? Toho času na odpočinek, na regeneraci není příliš. Jsem to říkala ale v předchozím rozhovoru. V půlce trati jsem si říkala, že do na Mnichov mě nikdo nedostane, tak uvidíme, asi mi nic stejně nikdo nezbude, ale v teďka tuhle chvíli se tam jako neúplně těším s těma nohama, který mám kožený. Tak budeme držet palce, abyste dobře zregenerovala a vyšlo to i v Mnichově. Děkuju moc.